The power of the dark side. Vítejte po pauze zpět v Nerds Galaxy. Dnes jsme si pro vás připravili druhý díl ze seriálu, který se zabývá bojem s lightsaberem, nebo chcete-li, světelným mečem. A nyní už bez dalšího zdržování, forma číslo 2. Druhá forma boje s lightsaberem se nazývá Makashi. Jiný název je cesta Salamiry, či The Contention Form, což můžeme přeložit jako forma sporu či forma sváru. Salamiriové jsou tvorové, kteří pochází z planety Mikr a vytváří pole, bublinu, které není možné využívat sílu. Jejich používáním je známý například velkoadmirál Thrawn. Tato forma se po nich jmenuje zejména díky jejich přirozené houževnatosti a odolnosti. Byla vyvinuta poté, co se rozšířil typ souboje lightsaberu proti lightsaberu, tedy duel. Na rozdíl od poměrně divoké první formy se spoléhá na přesnost a efektivnost. Forma 1 se hodně zaměřuje na odzbrojení protivníka. Makashi naopak klade důraz na to, jak odzbrojení předejít. Je to velmi elegantní a soustředěná forma, která využívá kombinaci dokonalé rovnováhy a dobré práce nohou. Mistr formy sporu musí mít dokonalé sebeovládání a každý pohyb perfektně načasovat. Když je dovedena k dokonalosti, její uživatel vypadá klidně a uvolněně. Připomíná spíše tanec než boj, ale i přesto jsou její výsledky smrtící. Více než sílu využívá plynulost, přesnost a preferuje bodání a lehké sekání před tvrdými ránami. Jde o absolutně nejlepší formu boje 1 na 1. Její jediná slabá stránka v duelu je neschopnost generovat kinetickou energii. Pokud se uživatel Makashi setká například s mistrem 5. formy, která spoléhá na brutální sílu, je možné jej přemoci. Nebývá to však obvyklé, mistr 2. formy velmi zřídka prohrává duel. I přesto je však v současné době cesta Salamiry značně na ústupu. Postupem času se rapidně snížil počet Sithů a Dark Jedi, naopak s rozvojem blasterové technologie se čím dál tím více setkali s potřebou odvracet větší množství střel. Makashi nenabízí svým uživatelům téměř žádnou efektivní obranu proti střelným zbraním a i díky tomu byla postupem času nahrazena 3. formou, která je speciálně tvořená proti nim a je to také nejdefenzivnější ze všech forem. Makashi postupně přestala být používaná a mnozí ji považují za zastaralou. Pro některé však stále má své kouzlo. Mezi významné uživatele 2. formy patří například Kreia, Exile, Shaak Ti nebo Asajj Ventress. V průběhu velké čistky Jedi zabudoval elementy Makashi do své osobní varianty 5. formy také Darth Vader a její základy pochytil i jeho tajný učedník Starkiller. Nejvýznamnější uživatel současnosti je pak hrabě Dooku, později známý jako Darth Tyrannus. Ten trval na tom, že Makashi je stále relevantní, zejména díky sebedisciplíně, kterou její mistr získává. Dooku byl jeden z nejlepších šermířů své doby a obstál proti téměř komukoliv, kdo se mu postavil. Jeho ultimátní porážka přišla až z rukou Anakina Skywalkera, který využil ono jediné slabé místo 2. formy. Dooku dokázal obtančit a elegantně zabít téměř kohokoliv, ale proti obrovské rychlosti a brutální síle mladého a emocionálně nestabilního Skywalkera nakonec neobstál a tím skončila i jeho bohatá kariéra šermíře. Good, Anakin, good. Kill him. Kill him now. I shouldn't. Do it. Zajímavostí spojenou s jeho mistrovstvím Makashi je barva jeho očí. Přes jeho velkou moc v temné straně síly nikdy nezůstaly žluté. Pouze když se podal vzteku a nenávisti, tuto barvu krátce získali.
Toto je přičítáno jeho dokonalé sebedisciplíně, kterou udržoval v drtivé většině případů, a to i uprostřed ostrého boje. A to je vše o cestě Salamiry, druhé formě boje s lightsaberem. Co říkáte na Makashi? Pro mě je to jedna z nejoblíbenějších forem vůbec. Sedí mi ke slovům Obi-Wana, který popsal lightsaber jako elegantní zbraň z civilizovanějších časů. On sám sice o Makashi nějak pochválně nemluvil, i přesto mám toto spojení rád. Lightsaber pro krásný duel, ne pro štípání klacků. Souhlasíte, nebo máte jiný názor? Budu se těšit na živou diskuzi v komentářích nebo na naší facebookové stránce. Odkaz na ní naleznete pod videem.